Čau, já tam u mého režia dneska jsem tady na SG. Možná si říkáte, proč jsem tady sám na tom waiting lobby. No, když se uděláme nahoru, tak tady reálně hráči hrajou. Já jsem prostě v bubleji tady dole. A mně přišlo, já jsem si chtěl zahrát ještě tuhle tu hru a pak ji natáčet, jenomže. Mně právě přišel zajímavý ten bug. Akorát tak koukám, tak mě z nějakého důvodu někdo zabil. I když absolutně nevím jak. Já jsem stále tady dole. Kámo, co se stalo? A proč mě to tam stalo, že jsem byl zabit? Když já jsem reálně byl tady. Kámo, já jsem reálně byl tady dole. WTF? A stále tady jako jsem jako živej. Tak WTF, co se stalo? Nevím, jako dáme play again, já jsem si tu hru chtěl zahrát jako ještě jako normálně, jenom že se mi právě stala tahleta věc, že mi takhle buglo. Že ještě nějaký týpek to měl, taky byl takhle dole. A ten týpek mi napsal, že teda jako, že se se mnou chvilku bavil a pak napsal, že to teda nefér. A že si vin nezaslouží. A prostě to lívnu a dal mi vin, ale teda nevím, jak mě ta typka zabila. Jako, jestli má cheaty a zabila mě přes zeď. Což jako, od té doby, co CubeCraft má velkou aktualizaci, jo, serveru, tak tady nacházím strašně moc hackerů, jo. Takže jako, je to možné, ale nevím, že by takovýhle reach až měl, jo. Jo, jinak mám nový kill effect, jsem si ho zvolil pro teď, jakože proto tady prostě chodím a zabijím. Tak jsem si zvolil nový kill effect, ale který se mi zároveň více líbí proto. Jako týpku strašně moc ti děkuju za to, že jsi mi tady nechal kill. To nezabiju. OK, zabil jsem ho. Kam půl srdíčka, tyjo. Dobrý. Nějak jsem to přežil, nevím jak. Sorry, že jsem šel takhle po vás dva, ale tak jako. Ale ne, no tak tam nejdu. Tam nejdu, já ani nemám hápka, protože jako tam si klidně bíjte, mi to nevadí, já vás takhle hezky obejdu. A hele. Týpku, co ty děláš? Ty tady vůbec neměl co dělat, kámo, chcípni. Co ty tady, kámo? Hení se strašně občas nějak mě přetočí obrazovka, nevím, jestli to je normální nebo ne. Pojď sem! Kámo, nezdrhej, ale to se mi stává od nový aktualizace Minecraftu. Takže nevím. To asi fakt jako jenom, to asi fakt, že Bedrock má nějakou vadu, nebo u mě to má nějakou vadu, nebo moje myš možná má vadu, ale to je blbost, že zastává jenom ty aktualizace. Týpku? Nevím, co tady děláš, jo, ale kdyby jsi mě nechal najíst, a teďko najednou zdrháš. Já jsem mu reálně jsem kámo do ní jednou hitl a on už zdrhá. To ti nedovolím. Pojď sem! Nevím teda, kam si myslíš, že utečeš, ale dobře. No tak tady je tvůj konec. Tak. Já se asi změním ten kill effect, protože tohle se mi nelíbí. Já jsem nevěděl o tom, že ten zvuk jenom je takhle hrozný. Já jsem ještě zvyklý na ty staré zvuky. Jo, a taky jsem našel novou věc a myslím si, že to funguje teďko. Ne, tak je to jenom v lobíčku. Tak vám udělat takový hodně zajímavý zvuk, který podle mě ani není z Minecraftu. A řekne vám to, že nemůžete editovat bloky ve hře. Jo. Přesně to řekne. Můžete, když se pokusíte něco zničit, napíše vám to, že prostě nemůžete. Nemůžete prostě blok editovat. Když prostě jako nějak ve hře nebo něco tam ještě bylo, já si to už nepamatuju. Kámo, tak kombo. Tady si vezmu lepší meč ironovej. Hele, týpku, nevím jako co ty tady děláš, jo, ale neměl bys tady vůbec co dělat. Pokud jste prostě takhle přišel, že jo, tak příště prosím tebe sem přijít jako s armorem, jo. Kámo, ještě, že jsem dal F5, kámo, ještě, že jsem dal F5. Tyjo. Yes! 11 kill! Cože, kámo, 11 kill, cože? Moment. A kde jsou? What? Kámo, já se nemůžu hýbat. A ostatní taky ne. Kámo, co je? What? Co je, kámo? Game shut down? Prostě game shut down. What the fuck? Kámo, co se stalo? Pomoc. Už to funguje.
Ale já jsem, kdybyste to nepochopili, tak já jsem teď tam právě neměl ruce na klávesnici, protože jsem prostě ty česky tam neviděl. A jo, už to zase funguje, už to funguje zase super, ale podcent je nezdrhej, ještě budu muset zavřít okno, protože pes si řekl, že pes u sousedů bude zase štěkat jako vždycky, úplně klasika, tady, těch takhle, ty chcívni, je nazdar, víte tým, jo, tak cross teaming tady je fakt, že, jo, ty jsi to přežila, cross teaming tady nebudu, tady cross teaming nepodporuju, jo, dobrý armor jsi nasadila, k čemu ti to bude, prosím tě, stejně umřeš, k čemu ti byl ten armor, pojď sem, a ty neštěkej pse, ježiši maria, vážně musíš štěkat. O, dobře jsi mi zabil. No tak, takhle to si úplně půjde. Tuto hru, prosím vás, se omlouvám, tuto hru budete muset přežít s tím štěkáním. Pokud se samozřejmě nepřestane štěkat. Ale, no, ne, nikde za mnou. Co děláš? Typku, vůbec byste neměl co dělat, ty prostě vůbec nic nedělají, prostě to cítni, tak. Proč ty lidi tady po mě chodí? Já jsem se ani nevšiml, že on byl za mnou. A ten pes mě fakt hodně štve, já to fakt zavřu teďkon to okno. Kdyby někdo jde za mnou. Nezdrhej. Jako tady neutečeš, jo? Nice, ty seš dole. Prostě nenesl si něco sebou. Ne, bohužel nic důležitého. Se dá najem stejku a jdeme tě zabít. Pojď sem. Nezdrhej. Tak, a teď tě zabiju, pojď sem. No, a nebo taky ne. Kamu? Já se kamu snažím jitterovat, ale moc mi to nejde. Jsem už zapomněl úplně pépečko. Kamu? Pojď sem. Yes, kamu, yes, super, ok, vyhráli jsme. Objevil jsem nový zvuk, když udělám toto. Udělat takovýto, takovýto celaknutí normálně, nebo... Ne. Takový prostě, ale... OK, vidíme, že tady nejsou čestky, ale oni se tam předtím objevili. Nevím, jestli no. To dotočím o 3 hodiny později, jo, takže jako... Jo, objevili se, super! Tak nevím, jestli je jenom vuk, ale se natočím tady toho, co nejvíc dokud prostě bude fungovat. Nějaký věci, ne... Hele, nice. Sakra, já mám kam čest play. Omlouvám se, musím tě zabít. Já vždycky prostě na začátku takhle někoho zabiju. Ok, tak ty utečeš, dobře. Protože tady tahle ta očividně vypadá, že učitelnice. Ne, já jsem vyhodil meč! Kámo, to není fér, já vyhodil meč, no, tak to jsem mrtvej, no. Chtělo by to lepší meč, no, tak víš co, tak tebe zabiju. Hele, meč! Tahle ta má lepší meč, tak tu zabiju. Pojď sem! Meč chci. Pst, no. Ale trošku mi nefunguje přihazování věcí v inventáři. Tak, těch cípni, nevím, ani nevím, proč po mě chodíš. Tak. OK. Já mám Dragon Compass. Ale podle toho jména, tvoje jméno se mi nelíbí, ale podle PVPčka už jsi celkem v pohodě. Hlavně teďka prosím po nikdo nechodí. Ještě bych si z toho rád vyloutil takhle jídlo. Nechci, já si to nebudu přinasazovat. Odkud, týpku, ty jo. Kámo, tohle to ti moc nepomohlo. A z toho taky vlastně pomohlo, asi jako tady jít po mně. No tak tohle to nedám. Oh, yes, kámo! No počkej, jo, on je tady! Jo? Tým, jo? Jako sorry, jo, ale tak počkej, já tady dám nějaký věc, tady si vezmu nějaký věc. A potom musíš ale samozřejmě jít cenou fight. No, jede bor, jo. Pojď fight. Jo, já si najes se, to ti dám chvilku, najes se. Jako nevím, jo, nahoru. To je hračná. Nebo co dělá?
Ano, do toho boru si klidně vlez. Yes. Jsem, nevím, co tady děláš, bez armoru vůbec tady nemáš co dělat. Nevím, co tady děláš. Mamo, já jsem jí chvilku nemohl hitnout, omlouvám se, že tady nemáš co dělat. To je ten, ježišimaria, typku dobrý kombos mi dal, ale... nedostatečné, bohužel. Co ty děláš? Hele, sorry, ale utíkáním takhle 100% neutečeš, jo? Nezdrhej! Já budu do tebe rukou. A to by tady trvalo věčně, než bych tě zabil, takže to uděláme rychle menšině, tak. GG, vyhrál jsem, ok. Že zase tady je, kámo, ten error game shutdown? Může, ale prostě můžete to najít normálně. To jsem si tě moc jako nevšiml, jo, že tam za mnou jako seš. Hele, kdybych jí utekl? Já bych potřeboval se najíst. Hele, počkej, tady někde byl, jo, tady, kámo, super. Hop. Ne, tam je, kámo, ten hrob, no tak víš, to chcípni. A najednou zdrhá! Kámo, tak WTF, tak ona teď soudu po mě a najednou začne zdrhat? Proč kámo jde po mě tolik? Kámo! Sorry jo, ale já tak trochu nechápu, proč po mě jdou prostě takhle dva, jo? Jo, tady vidíte tu waiting room, tady vidíte, že je ta waiting room, jo? A jo, až teďko mi to hodilo spektátora. Cože? To je jediný, co já potřebuji, abych s ním mohl jít fight. Prostě mě to tak strašně vadí, že ty lidi prostě nejdou. Dobrý týpky. Kámo, já se ho nedotknu kolikrát. To kámo, je to přijde strašně jako i divný, jo, že jako... Já se toho týpka ani nemohu dotknout, mi to někdy přijde jako i podezřelý. Nevím, to jsou vlastně nějaký lagy. Aha, tak takhle ne, jo. Neříkej mi, že ty kompo mě půjdou dva. Dobrý, jo, nejdou. Kámo, jako sorry, ale já to nechápu, jo, protože já se ho prostě nemůžu dotknout. Vidíte, to je třeba, to je přesně ono, taky. Ale ten týpek byl ode mě několik bloků a nemohl se mě dotknout. Yes, je dole. Ježiši Maria, hej kámo, sorry, co tohle to je, kolik lidí jde do mě? Já jsem, teď jsem kámo dofajtil, nemám hápka, a další týpek, co jde do mě. Bukalo, to už jsme tady z toho po několikátý. Kámo, divně skáčeš. Dobrý, ten týpek jde vážně po mě. Jo, on kámo jde do mě. Ale koukejte, vidíte cross teaming. Ale, týpku, co tady děláš? A fajti, otoč se a nezdrhej a fajti se mnou, prosím. Přesně tak. Ok, já si kámo teda tam to za... Ok, já si tam to za tý jablko. Protože jak já mám, tak tady to je prostě potřebný. Počkej, to má protection, no, nechce. A okay, kde jsou teda... Ty poslední čtyři, tady jsem mrtvý, jako jo. Prostě tady jsou ty jablka strašně potřebné. A vyjde? Teďko neplavu, já nevím. A nevím, plave ten týpek, ale nechápu. Jestli dole, máš zlatý jablka, potřebuju je, nemáš. Já bych mu potřeboval dát prostě menší kombič. Přesně tak, ano, přesně tak, GG. Ale teda nevím, jak to jako funguje, jo. No. Jasný, jo, super, týpek target. Týpek s mě reálně targetu jste viděli, ty jste si viděli, jak s mě targetu. Tak, pojď kombičko a chcípni targetře. Tak jo, ty si vážně myslíš, že tě nechám bejt? No to ani náhodou. Máš full hápka, já nemám. Dobrý, jsteš dole. Kámo, mě to, vidíte, mě to savolně otevírá inventář. Co to je? A protože to je do mě 2v1. Kámo, jdou do mě dva, reálně, šli do mě dva. Jako já jsem dofajtil a jde do mě hned další prostě. OK. No, jako, sorry, ale z toho není fair, že je nenaučíte, oni prostě... Prostě, když jdete po nich, oni začnou zdrhat. Když prostě
máte málo HP, jdou do vás, ale když jakmile jim dáte kombo, tak prostě začnou prostě to. Teďka půjde do mě, ne tak nepůjde, dobře, z nějakého důvodu, nevím proč. Čekal jsem si, že do mě půjde, jo. Hej, dobrý. No. Já ho musím, super, musel jsem ho zabít. Ne, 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 kámo! Ne! No tak já jsem mrtvý, já jsem mrtvý, já jsem mrtvý. Já jsem mrtvý, já už jsem nedostanu nikam. Nevči, ještě to dám. Super, já jsem nebyl tak daleko, super, že jsem to dal, super. OK, ale tak ten chestplate jsem bohužel nezískal. Ten chestplate jsem bohužel nezískal, no tak já nemám, takže jsem bez chestplateu, protože hra bez chestplateu. Maximálně, že bych ho tady našel. Kam já můžu otevřít čestku, WTF? Nebo že bych ho ještě našel v nějakých z těchto jo, přesně tak, děkuju. Halo? Kámo, tak co je to za rýče? Nemůžu kámo vůbec otevřít. Já nemůžu otevřít Google, protože já musím kliknout několikrát, aby se mi to vůbec otevřelo. Omlouvám se ti. Omlouvám se ti, ale bohužel musíš prostě chcípnout. Dobrý. No a co tam děláš ty nahoře? Můžu se ti za to, co tam děláš ty? OK, tak vyhráli jsme, OK, GG. OK, pokud se vám to video líbilo, dejte like, odběr, komentář, no a čus!